Zdravíčko, tentokrát opět z pekárny, kde začneme malým turné po novinkách. Hle, maják, kdo to sledujete souvisleji, tak víte, že v posledním díle jsme končili neradostně. Byl jsem uvězněn ve zdi, kde jsem opakovaně umíral, neustále jsem se rodil ve zdi, kde mě to vždycky udusilo, zase jsem umřel. Navíc jsem neúspěšně bojoval s vidrem, takže mi u něj leželo všechny mé věci, protože mě zabil a jelikož jsem byl ve zdi, tak jsem se k ním nemohl dostat, takže jsem předpokládal, že despawnou. A hle, vše se v dobré obrátilo, neboť hodný Zonis tu potom po domluvě druhý den nebo třetí den, možná jako ne, že by Zonisovi to trvalo, Zonis zareagoval velmi rychle, ale čekal tady, číhal, já jsem se připojil, umřel a než jsem stihl ve zdi umřít, tak mě teleportnul. Pak jsem se šel teda podívat, jestli tam je ještě vidr, a ku podivu tam byly ještě i všechny mé věci, načež mě vidr zabil po druhé, protože s dřevěným nebo bez meče, možná jsem tam šel rovnou s vidrem, nic moc nepořídíte. Takže teorie byla taková, že vlastně díky tomu, že ten Chang nebyl obydlený, nebyl aktivní, tak ty věci tam vlastně čekaly a neběželo jim těch 5 minut na despawnutí. Takže nakonec jsem zašel k bedně s začátečnickým kitem pro nováčky, kterou jsem v předminulém díle vyrobil a naplnil železnou výzbrojí, takže jsem si z ní vzal železné brnění a železné základní výstroj a spolu se Zonisem, který se nabídl, jsme šli na vidra, kterého jsme zabili, skoro teda hlavně Zonis, a tím pádem jsem získal hvězdičku i všechny své věci zpátky, úplně všechny, o nic jsem nepřišel. A když mám hvězdičku, tak jsem si postavil maják, konečně beacon. Maják jsem chtěl uprostřed toho mého bungalovu, což ovšem nejde, protože mezera má sudý počet kostek, takže jsou tu 2 kostky uprostřed, takže počítám s 2 majáky, pro které jsem už přechystal sklo, ale zatím je tu jenom 1 a je úplně v podstatě na bedroku, je nějak ve výšce 5 nebo podobně, aby vlastně celý ten válec vzhůru nebo tu krychli, ne kvádr, vysoký prostě sloup, který on zaplaví tím svým účinkem, tak aby vlastně to začínalo úplně od spoda. Mám ho 2 vrstvy zatím, protože nemám tolik materiálu, takže má dosah 30 kostek na všechny strany a nahoru až do nekonečna. Takže malé turné. Tady jsem už dostavil symetricky obě ty bungalovy vlastně a propojil, takže mám teď dva symetrické bungalovy velké. Tady jsem si přestěhoval sklad, jak vidíte, takže tu je celý nový sklad. V podzemí jsem to všechno, tady se jde do podzemí po žebříku, do původního podzemí, tady je to už za, tady byly kdysi schody, ale jsou teď zrušené, je tam místo nich žebřík a tady jsem měl kdysi sklad a pec a crafting table a tady se chodilo ven, takže to je všechno za zavřené, přestěhované a základna už je teď tedy zde. No a když mám teda přestěhováno, tak jsem chtěl jako další krok, že si postavím mobtrapku. Mobtrapku jsem vymyslel tak, že teď jsme ve výšce 64. Mobtrapka musí být minimálně 24 kostek daleko odsud, aby když tu jsem ve skladu, tak aby vlastně se tam rodili v mobtrapce zlouní. Jak známo, nerodí se v okruhu 24 kostek kolem hráče, takže musím mít na rezervu 24 kostek, což výška 64 znamená, že minus 24 je asi 40.
A vymyslel jsem, že když tu mám blízko čanky, ve kterých se rodí slajmové, tak bych udělal mob-trapku, ve které budou i slajmové se rodit a zabíjet. Tady toto je střed slajmčanku mého. Tady je vyznačen. Takže tady bude střed mob-trapky, toho spawnovacího prostoru, ve kterém se budou rodit mobové. Ale bude níž, bude, jak jsem říkal, ve výšce 40 aspoň. Což je výška maximální výška, do které se můžou rodit právě slajmové. Takže plus nějaká rezerva a zvolil jsem výšku, myslím, asi 35. Další totiž omezení je, že musí padat, že jo, z výšky, potom když je chci zabíjet pádem, ty mobíky, tak musí většina z nich padat z výšky aspoň 24 a jelikož se tam rodí i čarodějnice, tak ty mají větší životy, musí padat ještě z větší výšky, takže 35 snad bude dostatečné, aby se zabili všichni, kteří tam budou vznikat. A pokud ne, tak bych dole dal nějaké iron golemy, které budou dobíjet potom ty, kdo přežijou. Chci udělat mob-trapku, ve které bude úplně všechno, včetně pavouků i endermenů. Ale jelikož je budu splachovat vodou, tak endermeni se okamžitě teleportnou. Ale já bych jim zkusil vedle té mob-trapky připravit nějakou místnost, kde by vlastně se mohli teleportovat do ní, kde nebude voda a kde bude dostatečná výška stropu, aby se tam vešli. A budu doufat, že třeba se mi tam budou houfně teleportovat a já je tam budu moct zabíjet a těžit z nich enderperly. To je teorie. Taky jsem ještě, když už tu jsme, tak ještě jsem udělal to, že jsem tady skopal kus kopců, abych měl celý rozhled na ten můj dům, protože pořád přemýšlím, co budu stavět nad něj další patro, aby to nebyla jen taková přízemní budova. A na to potřebuju jakoby to vnímat, zkusit si to představit, takže jsem chtěl, abych měl neomezený výhled. Ještě se mi to stejně do zorného pole nevejde, takže mám záměr ještě to tady celé jakoby skopat ten tunel dozadu pryč až do takové vzdálenosti, aby když přijde nějaký návštěvník a vyjde z tunelu, tak aby měl v zorném poli celý ten můj dům. Ten portál, který vidíte, půjde pryč a on je stejně jenom jednosměrný díky tomu, že není postavený přesně, tak on vede do nedru a z nedru zpátky už nevede sem, ale vede na spawn a musím chodit pěšky, takže stejně mám v plánu ho umístit jinde a přesněji, aby se mi přesně spároval s druhým portálem v nedru. Takže to by byly nějaké ty změny na povrchu. A když se podíváme dolů, tak tady jsem si připravil už prostor pro tu mob-trapku. Zatím jenom nahrubo, opravdu jenom prostor, ještě tam není ta spawnovací plocha. Výška, ano, 35, jak vidíte vpravo nahoře pod mapou. Tady jsem si vykopal šikmou cestu, kterou to chodí takovýmto zvláštním způsobem samo. Jenom držím dopředu a ono se to tak podél zdíší, ne? Protože jsem se potřeboval dostat k tomu místu, do toho čánku, kde se spawnují slajmové, jak jsem říkal. Takže tady je teď připravený prostor zde. A je tu slime pravděpodobně někde poblíž. Aha, tu je, jsem ho neviděl. Takže funguje to, jsem ve slime chunku. Tady přesně uprostřed, tento bod je střed toho chunku, slime chunku. Tady bude díra, kterou budou propadávat potom mobové dolů splachování vodou. A tady je vyznačené hranice onoho chunku. No a naštěstí tady dosahuje ten maják, takže tady právě budu kopat veliký prostor na tu mob-trapku. Takže to je OK, takže tady bude mob-trapka. No a jelikož tu mob-trapku chci vyložit tím packet ice, tím lisovaným ledem, který jsem onehdá tam natěžil při jednom tom velkém blastivědné vycházce, tak fajn, mám nějaký natěžený, ale zjistil jsem, že
velikost, ta plocha spawnovací pro moby bude asi 300 kostek, takže tolik ledu nemám. Takže mě čeká další výprava za ledem, ale tentokrát ne na stejné místo, tam poblíž Mesa Biomu, jako minule, ale zjistil jsem na Dyn mapě, že je tu biom s tím Packet Ice blíž. Ukážu vám Dyn mapu. Takže zde je aktuální Dyn mapa, tady je moje, tady jsem já, jak jsem teď vám to předváděl, že jo, tady je moje, můj dům, tady trčí ten maják, to jsou políčka, tady končí cesta, výběh pro krávy, no, jak se mu říká, portál a tak dále. Tady je ta hlavní cesta na pekárně, končí vlastně teleport ze spawnu a tady dole, sníh, daleko, daleko, zde, tohle to modré, to je Packet Ice. Souřadnice, jak vidíte, -1400, -2200, tak něco. Já jsem si je podělil 8, abych zjistil souřadnice v nedru odpovídající. A mám v plánu teď se vydat do nedru, využít té díry, co jsem udělal do stropu v nedru, do bedroku, dostat se nad bedrock. Zajít pěšky na ty souřadnice v nedru, které jsem si spočítal, že odpovídají tomu stlačenému ledu. A tam nad tím bedrokem zkusit postavit teleport. Pokud teleport se dá takhle postavit nad strop nedru a funguje, tak si myslím, že tam velký zadrhel nebude a ten mě opravdu hodí někam do této oblasti. Horší to bude pak zpátky, pokud někde poblíž bude nějaký jiný teleport v nedru, tak mě to hodí vlastně do něj místo do toho mého na stropě postaveného, ale to už se uvidí. Takže mě čeká výlet do nedru, vyzbrojil jsem se zase těmi příslušnými stromy vhodnými pro dělání díry do stropu, protože tam chci postavit nejen portál, ale udělám tam i díru dolů, kdyby někdo chtěl jít pěšky a vůbec do nedru, že jo, tam kdo ví, co tam je, tak se tam aspoň podívám na tom místě. A to by tedy bylo zatím vše, co se týče plánu. A já tam vyrazím a uvidíme se na místě. Tak, vítejte na stropě nedru. Jsem tady, jak je vidět, rostou tady houby akorát všude možně. Příšeráky tu zatím žádné nevidím. Tady jsem teď posekal strom, abych měl nějaké dřevo na cestu. Tady je snad díra, nebo co? Fíha, ale nevede dál. Zajímavé. Nepamatuju si, že bych tam dělal pokusy, ale asi jo. Dobrá. A jsem na souřadnicích -62, -58 a musím se dostat na -173, -282. Vyrazím, jak jsem říkal, tímto směrem, jo. Pochodenci vezmu a jdeme. Takže tady. Tak a mám sebou obsidián, mám sebou zapalovač, takže doufám, že to půjde. No stejně si tam budu muset udělat. A teď se to dělá takhle. Ještě to teda zkusíme udělat tu díru do bedroku. Řekněme, že kousek dál. 4 hlíny. Jo, udělám si bone meal.
vidím čtyři stromky. Pohnu jim. Nechce se jim už. Skopu spodní jednu vrstvu. Další čtyři stromky. A pohnu jim a uvíznu v listí a bonmilu málo. Nechce se ti, no vidíš, tak. Vykopu se ven a zjistím, kde se mi podařilo. A zda se mi podařilo. Tady to vypadá nadějně. Jo, je to skrz. Tak. Takže tak to easy. Teď můžu opatrně tam zkusit, kostky mám, abych vyskákal, kdyby bylo nejhůř. Takže tam můžu skočit, si myslím. A opatrně se podívat kolem, aha, já mám mega. Doufám, že nespadnu někam, vypadá to, že ne. Tak, bylo lehce riskantní. Mám obyčejný krumpáč, jo, unbreaking efficiency. Tady si musím nějak zapamatovat pak, abych se dostal ven. Tak to. No a zkusím prostě schody nějaké, se sbírám. A zkusím se podívat, kde mě to vyhodí. A už světlo nějaké, jeskyňka. Hrozí, že vyteče láva každou chvíli, protože jsou tu lávové kapsy v nedru, jak známo, tak tady se nikam nedostanu, ale už slyším i prasáky, takže někde asi už jsem blízko nějakého povrchu. Co tady? Nedá se to někam vylézt. O, tuším, že dá. Co tady? Nezabych, nezabloudil, abych se uměl vrátit. Zatím jakž takž. Hele, prasák. Ale žádný výhled zatím tady. Tady, tady, tady. Co, co? Hořívám to tu pěkně, ale ven se tu nepodívám. Tak teď se pokusím trefit zpět. Pro začátek. Budu kopat ještě dál dolů. Přišel jsem odsud. No, už bloudím. Je konec. Aha. Tak znám souřadnice aspoň, takže se vykopu, když tak nahoru. Zase konec. Aha. No jo. Tady něco, aha. Tady by to mohlo být bono. Jo, tady jsou mé schody. Tak já ještě budu kousek pokračovat.
tu. Ale jak si udělat nějaký výhled? Díry tu raději. Tak a teď bych tu, jo, vidím tu nějaké prasouny. Nikde žádná torčka, pravděpodobně odlehlá oblast nedru. No ale dobře, jsem tedy v nedru někde úspěšně. Mohl bych si tu dát waypoint. Zkusíme to takhle pojmenovat. Tak a já jdu zpět a zkusím se teleportnout portálem, kam to bude. Se najím. Meč do ruky a pojďme to zkusit. Haha, perfektní, naprosto přesně. Super, tak jo, teď ještě zkouška, jestli mi to hodí zpátky. Aha, tak jo, toho jsem se bál, stáhlo mě to do jiného portálu. Což je fajn pro zpáteční cestu, ale teda teď budu muset znova. Naštěstí trochu tuším, kde jsem, nebo netuším. No, je tu pevnost. Jsem asi někde docela dost daleko. Pevnost pěkná, kostlivci a tak, ale to není asi ta pevnost, teda, u které mám díru na strop. Takže já vlezu do toho portálu a zkusím se portnout do normálního světa. Ale pevnost pěkná, dobrý, no. Aha. Chacha, tak to jsem se dobře zapikoloval. OK. Tak dotěžit a pak to vyřeším. Dotěžit teda paket ice. Na který potřebuju silk touch, kterého mám 600, tož by mělo stačit. Je tu noc, tak nevím, co na to příšeráci. Budu doufat. Takže mám nasekáno 1, 2, 3, 4, 5 a půl zhruba steku stlačeného ledu, lisovaného, což je hodně a ještě ho tu spousta zůstala i pro mé kolegy hráče. Takže teď se budu snažit dostat domů skrz nether. Mohl bych napsat home a teleportovat se domů. To je vždycky jako poslední možnost, tu si nechám v záloze. Ale zkusím se dostat domů nějak metodicky bez teleportace. Teď jsem na souřadnicích minus 182 plus 280, no, což je někde, kdybych šel na strop, tak tam někde bude pravděpodobně ten průchod nahoru a byl bych doma za chvíli. Ale já vím, že jsem začínal někde z místa. Jo, teď mám ten ještě
Silk Touch, že jsem začínal z místa, kde ty souřadnice byly nižší obě. To znamená, tady mi stoupá, tady mi klesá, tady mi stoupá, tady mi klesá. Takže zhruba tímto směrem šikmo někde bych se měl dobrat k té pevnosti, u které jsem začínal. Takže to zkusím prostě. Doufám, že mě s mou zásobou ledu nic nesrazí do lávy a podobné zabavky. Tady je fakt pěkná ta pevnost. Tak si ji zase zvenpointuju. A zkusím, tady se hod budu muset prokopat. Naštěstí mám mega krumpáč. Jenom bacha na vyteklou lávu. Nebo díry dolů. 150, 240, jo, ubývá to. Tam je, ne, to je oheň, to není láva. Dobrý, tak. Dostanu se tu někde, tady bych mohl si nasekat, fíha, no hezky, glowstone, ale nemám už ani pořádně místo v inventáři, takže budu pokračovat dále a opotřebovávat krumpáč. Ku podivu zatím žádná láva, lávová kapsa. Kde to jsem? Minus 117, teď jsem se 220, jo. Cože? Teď mě to nějak otočilo divně. 126, takže tam, tímto směrem a tímto směrem, takže takhle nějak. Minus 89, 182, no to už někde. Jak vysoko jsem? 80, jsem poměrně nahoře. Wow. Směrem. Jejda, výborně, a vidím metro nasraného gasta. Tady se mi nedaří vytvořit si schody, protože je to příliš příkrý sraz. Tak to tak to takhle jsem nechtěl přímo. No ale už jsem blízko. Už si myslím, že to nějak trefím. Nebo se prokopu někde do toho nedra. Metra, nedra. Tady je nedro. Tady je pevnost. Tam po mně střílí gaz teoreticky. Víš ty co? No, vykoupej se. Zemřeš v lávě. Takhle, no a jak se dostanu tam? Jsem si Ender Pearly nevzal, taky je tu vlastně nemám na pekárně, tak moc mám jich pár, teda nemám tu farmu, takže tady to není s perlama tak jednoduché. Kudy? Asi někde tam. Tam vlastně, ano, to je ta pevnost, jasně. Takže jo, tam tím směrem půjdu. To je takto. Nerad bych tu někde spadl. Jo. To možná půjde docela pohodlně.
Pojďme. Tady někde vylezu nahoru. Jo, tady jsou svíčky, cesta ze svíček, která sloučí. Tady je, ano, tady je cesta nahoru k tomu, takže tady bude cesta dolů, jo. Tady je ten můj, to moje místo, kde je vyskládáno pro boj s Vider Skeletony. Tak jo, tak jsem trefil. Pojď, Vidre, chceš-li. Já už maják mám, ale klidně můžu mít i druhý. No já myslím, že to pro dnešek ukončím. Cestu jsem trefil, led jsem si natěžil. Takže v příštím díle se budu moci pustit do stavby té mob trapky. Takže takový výletní díl. Tak se mějte.